Před laťováním je potřeba zjistit vzdálenost latí podle typu krytiny. U profilovaných plechových střech to bývá nejčastěji 35 cm. Jako další věc je potřeba určit si přesah střechy, jaký chci mít na začátku a na konci. Přesah na konci je potřeba udělat tak, aby dobře vycházel do okapu. Na krajní trámě je dobrý nakreslit tužkou latě, jak budou vycházet. Krajní latě jsou potřeba založit do provázku. Dole se vlastně začíná předposlední latí, protože mezi předposlední a poslední už je jiná vzdálenost než těch 35 mezi těma ostatníma. Potom se dá buď vyrobit takováhle míra, která drží vzdálenost mezi latěma, nebo použít barvící šňůrku, která se dá vždycky přidělat na koncích a potom vlastně natáhnout jako tětivu a pustit ji zpátky na trámy, aby tam udělala čárku. Když se použije tenhle přípravek, tak to vypadá zhruba takhle. Musí to vycházet tak, aby od držku jedné latě k vršku druhé latě bylo těch 35. A jako poslední věc se založí první řada krytiny, nastaví se přesah do boku a pravý úhel k latím. Krytina se šroubuje na stranách v každý vlnce šroub, aby byl, a potom zhruba vždycky v objednu. To znamená jednu řadu přišroubovat, druhou vynechat, jednu řadu přišroubovat, druhou vynechat a mezi vlnkama taky vždycky jednu přišroubovat, jednu vynechat, jednu přišroubovat, jednu vynechat. Šrouby by se měly přitahovat sitem, tak aby guma byla jenom mírně zmačknutá, aby nezačala vylejzat okolo. Střecha u kůlny je poměrně jednoduchá záležitost, nemusí se tady řešit komíny, střešní okna, nějaký jiný prostupy. Takže když se správně založí a dobře vyšroubuje, tak by neměl být problém. Ze spodu na latích je dobře vidět, že profil střechy dobře kopíruje latě. Nesmí to utíkat nikam pryč. Takže já doufám, že video třeba někomu pomůže při laťování. Když tak mi dejte like, ať se vám daří a já jdu šroubovat.